Tu hlavný predzápas a potom už len titulák. Ale teraz vedujme František Kuráš a Sebastian Fabšo. Pojďme na to. Tak, Sebastian Fabšo si vzal střed klece, ale oba dva borci se o něj tak trochu perou, už jenom co se týká té vzdálenosti. František zkusil otevřít ten zápas přeskočeným high kickem. Hnedka dvakrát za sebou a všimněte si, jak se tím týpem snaží Fabše hnedka držet od těla. Tvrdým low kickem začal naopak Fabšo. A místo low kicku tam hnedka Fabšo změnil na high kick, čímž Františka překvapil. Ale nevypadá František nějak extra otřesek. A velmi tvrdý low kick na... Tohle to skoro bylo jako calf kick a František na to reaguje změnou gardu. Tenhle high kick byl hodně z dálky. Ďalší pokus. Tohle naskočený koleno si dokázal Sebastian pohlídat Pekná otočka. pěkným vstupem do strany. No, tak máme první minutu zápasu za sebou. Je to přesně tak, jak jsme říkali. Trošku divočejší výměna. František tam do té zadní trošku přepadává, Fabšo se pod ní dokáže dostat a dokáže se díky tomu dostat za zády svého soupeře. Chce dokonce dovolil otočku. Tak, opäť tvrdá výmena od obidvoch borcov. High kick od Františka. Vidíš, že high kick bude asi úder Františka v tomhletom zápase. Všimněte si, jak Fabšo má takový zajímavý styl, kdy přiskakuje a odskakuje od soupeře stále. Tím pádem mu pořád narušuje tu vzdálenost. A teraz krásný kontr ze zadní. Krásně úskok do Tak tam František dokázal trefit nádherný koleno. A Sebastian Fabšo Fabšo je nakoupený. ukázal rozhodčímu, že je v pořádku, ale rozhodně není, rozhodně nakoupil. Tak uvidíme, či ho Tak tohle je velký game changer v tomhletom zápase a František tohle bude snažit dokončit a využít ten úder. Ještě 28 sekund a naskočené koleno. Sebastian je ve velkých problémech. Nicméně je neustále nebezpečný, tohle z toho František nemůže úplně podcenit, ale je vidět, že nohy úplně Sebastiana neposlouchají. Opravdu tam nakoupil čistě to koleno. A František dokázal zvítězit nádherným KO. Koleno proti Sebastianovi Fabšovi, tak tohle dokázal.